Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u hry Infectonator, ale Survivors. A v téhletý hře budeme úplně na opačné straně barikády, budeme se snažit totiž přežít, my totiž budeme lidé a nejspíš jsme přežili asi tu super apokalypsu, co jsem rozpoutal já v těch videích Infectonatoru 2, i když jsem to teda nedohrál ještě, no uvidíme, pokud byste ještě potom toužili, tak mi to když tak napište tady do komentů. No a my se pustíme rovnou do hry a load game. Já asi nebudu začínat úplně od začátku, protože tam nás akorát učili, jak se to dělá. A takže první mise byla taková jednoduchá, měli jsme tam projít nějaký úsek a potom to tam všechno rozsekat. No a teďka jsme asi v našem baráku, nebo nevím, kde to jsme. Tak daleko jsem se zase k tomu až nedostal. A co pak tady máme? Workshop craft. Můžeme tady vycraftit něco. Study basic girls, turrets upgrade, garden upgrade. Tak něco, tak tohleto upgradenem třeba. Tak, dobrý. No. A ty můžeš na tom začít pracovat a my mezi tím půjdeme na nějakou misi. Takže počkej, my jsme tady a tady můžeme získat nějaký prachy. Tady máme všechny čtyři lidi, co tady máme, všichni potřebujeme. Tak a vyrazíme udělat úkol. Tak, budeme tady muset rozflákat všechny tyhle ty zombíky, což nebude sranda. No, i když možná že jo. Uvidíme, jak to bude, jestli jo nebo ne. Tak, budeme tady s tím sekerníkem. No, pojďte si zombíci, no pojďte. Shit. A jo, jak dole. To oni jdou ze všech stran, do prčic. Jsem nečekal. To bylo nečekané. No, musíme tohleto pro... Tyjo, tady prohledáme auto, protože my tady musíme hledat věci, jestli v tom není něco, co bychom mohli využít. Tak, my se vrátíme sem zase. Tak, pojď dámičko sem. Tak, musíme si hlídat tady, co se děje. Ne, dědo, pojď sem. Sekáč půjde sem. Hele, pojď to prohledat, než přijde další vlna. No a o tomhle ta hra je, že prostě se snažíme zabít co nejvíc zombíků a přežít. Oh shit, shit, dělej. Pojď sem. Dobrý, tak tohle to jsme přežili, super. To ještě jsem nepoužil žádný ten turret. Hustý. Inventory. Quick gear. Žádný gear nemám. Bohužel. Jo a já tady přicházím už o náboje. To není úplně dobrý. Pokud mi dojdou náboje, tak budu říkajíc prdeli. Ale počkat, oni se... Jasně, oni to odběhli. Já už jsem se lehl, že budu mám jenom 15 nábojů. To tady musím brát z tohohle. Ty náboje dobím tím, že tady hledám ty věci, takže dobrý zatím. No pojď, rozsekáme tohle prdá. Tak snad jsme tady. Počkat, když to auto jsme prošli, tak jsem měl pocit. A asi jsme ho prošli už. A zase tady jenom vymýšlím. Ne. Pořád tady něco je. Jo, teď už to nejde. Tak, teďka přebíháme sem. No, tady to bude taky vtipný pěkně teda. Já bych to viděl asi na to, že půjdeme sem. Tak. Pojď, Poldo, sem.
Musíme dávat bacha, odkaď přijdou, no. Střílejte po nich, pořádně. Tak, jdi tohle prohledat. Ty prohledej tohle. Ty prohledej tohle. Musíme sehnat. A japjat dole. Pojď sem. Pojď sem, schovejte se sem. Ježiš, nějaká tlustá ženská, fuj. Tu rozseknem, dobrý. Rozsekli jsme i vejpu. Super, tak to jsme... nám povedlo. Search. Jaj, ty za chvíli přiběhnu už. Kamo, pojď. Pošlu ti tady posilu. Tě budou crate zezadu. Aha, oni stejně jdou z tamhle tý strany, takže to je jedno. Ou, tamhle jdou taky, shit. Rozsekej je, všechny rozsekej. Pojď a ty tady tohle to můžeš prohledat, tolik lidí to tady nepotřebujem. Shit. Rychle sem. Ježiš, další wave. Jo, pojď sem. Ty makáči, pojď sem. To je borec tohleto. To je strašný borec. Oh, ten je vždycky úplně rozsekne vejpu. Jak si myslí, že mě dostanou, ne? Oh shit. Dobrý, tak toho jsme taky dostali. Super, a už by žádný další přijít snad ani neměli. Ale pozor, my tady to ještě můžeme prohledat. Tohle ještě můžeme prohledat. A to je asi všechno, co můžeme prohledat. Už nám tady nic jiného nebliká. Super. Jo, dobrý. Tak jo, tak můžeme jít sem. Tak, my se pustíme do dalšího levelu. Jakoby levelu. No, nevím, jestli je to level. Tak. Můžeme jít asi, tady jsme to prošli všechno. No a teďka asi dojdeme do nějakého baráku, no. To bude vtipný, jo. Hej kamo, pojď dozadu. Sekáče musíme dát dopředu. Tak, pojďte. Hej, není tady někde nějaký člověk? Ne, tady je. To. Hej, co se to tu děje? Dostaňte je, všechny. Pojďte sem všichni. Ne, tohle je místnost prostě. Tak, tady snad nic už nenajdeme. O, tady někdo je. Tak pojďte všichni. Pojď sem, borče. My ti pomůžeme trošku. Když to bude v našich silách. Tak, mozek zase vypadnul. Jo, musíte si ten mozek držet. Bez mozku jako... to není úplně dobrý. Tak, my vběhneme sem. A, jsme venku zase. Tak, my to tady teda projdeme. Já to radši obejdu takhle, abych měl představu zhruba, jak je to tady velký. Dobrý, tohle to jsme tady vyčistili. On ten s tou sekerou chodí pomalej, to je blbý. To je blbý. No, tak to projdem tady aspoň. Tak, sekeráč, pojď sem. My tě podpoříme, ale musíš jít první. Tak, super, takže jeden. Otevře tohle. Ty ženská, pojď sem, ty chlape, pojď. Shit. Wow, tyjo, ten tě málem dostal. Pojď, sekeráči. Prohledejte to někdo. Tak, dobrý, vrátíme se k těm dvou. Tak, oh shit. Shit. Tlustionda. Tyjo, tady jsme byli dobře krytí, to je smůla. Pomoc. Pomoc. Ale další poskáč. Že bych sem vždycky někoho takhle nalákal, že bychom mu vždycky rozstříleli. Oh, tlustianda, uteč, rozstřílejte jí. Ty to pěkně, tyjo, jak to, že byla krvavá, neměla být spíš sádelná, taková trošku. Leaf? Cože? Už?
jsme tady všechny vymlátili. Teda to bylo nějaký lehký, se mi zdá. Teda. Asi. Počkat, tady přece něco mělo být. Ne, tady je nějaká místnost, tam musíme jít. Oh, tady je nějaký chlápek, kterýho bychom asi čistě teoreticky mohli i zachránit. Tak, půjdem sem. Jsem neměl vycházet tady z té místnosti. Tak. My ještě ten barák projdeme, jestli tam náhodou není něco použitelného. Tak. O, borec, borci! Čus, borci, jak se máte? Tohle projdem. Tak, tohle máme. Shop. Nemůžem si tě najmout? Nemůžete, no, škoda. Tak co prodáváš, borče? Já myslel, že se k nám přidáš. Kolik to stojí? 500, jo. Tyjo. Gears. To mě se nechce. Já si to nechce kupovat, prdím na to. Mě to nezajímá. Sice mi to možná bude chybět a nedostanu se dál v té hře, ale tak co, že jo? Přece tady jen tak nebudu rozhazovat prachy. To jako, to teda ne. Tak, dobrý, tak to jsme. To jsme to docela dali. Co kemp? Deset pohybů zbývá. Go sem. No. A... Dobrý. Pořád jsme jen level 1 teda. Ale... Tady máme nějaký mise. No, já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být zhruba tak všechno na tu ukázku. Pokud byste potom zase toužili po téhletý hře, nebo po té flashový, tak mi to napište do komentu, jinak můžete dávat lajky. To jsem vždycky rád, to mě tak jako podpoří. A nebo můžete dát odběr. No a já se s vámi zatím loučím a snad se uvidíme někdy příště. Tak zatím čus.